Zdravím, já jsem Jirka a jsme na pivním rozjímání a představujeme tady Bajkazil, kde máme taky speciální stroje na točení piva. A sice je to tady pivokolo. No tak kromě pivokola, který točí teda i limonádu, co jste viděli vedle, tak máme i kávokolo, který umí různý kafe, to jsou asi 30 druhů, tam vidíte, čerstvý limonády, čaje a další nápoje. Alkohol tam není, to jsou takový zvláštní sirupy, to jsou přísady do kávy a do nealkoholických nápojů. Takže kdo se budete chtít občerstvit, tak se určitě nezdráhejte u nás zastavit. Přeju hezký den.